Se jménem Marka Taclíka se nám rozhodně vybaví pestrá filmografie Jedna ruka netleská, Milenci v Hrazi, Grand Hotel, Občanský průkaz, Ve stínu, Ztracení v Mnichově, Ženská na vrcholu, Dukla 61, nejnověji třeba Bábovky, S prací v televizi, Kriminálka, Anděl, Okresní přebor, Osmi, Čtvrtá hvězda a stejně tak bych mohla jmenovat Velkou práci divadelní. Tak to je takový úvod pracovní, ale před námi je blízké setkání. Ahoj Marku. Ahoj, dobrý den. Jinak jsem moc ráda, že tě vidím. Já to bych taky rád vidím. Viděli jsme se od Stardance, viď? To je docela dlouho. To no, ale tak viděli jsme se ještě na nějakých dalších řadách. No dobře, ale tak jenom jako ahoj, ahoj, že jsi byl víš v publiku, nebo že jste tam proběhli, ale jako intenzivně jsem tě zažila ve Stardance a to už je chvilka. A já vlastně nevím, jak moc sobě lidi pouštíš na to blízké setkání. A na mě působíš jako typ, který na první prostě dobrou nevypráví všechno, co se odehrává v jeho nitru. Kam až pouštíš? Já málo. Viď? Málo. Cítím to dobře. Abych mohl použít nějakou metaforu, tak když někdo něco mi přinese pěkného, tak ho skoro nepustím ani do předsíně. Mm-hmm. Ale je to metafora, jo, jinak normálně. To rozumím. No a teď my jsme v blízkých setkáních a já nejsem typ, který by lezl dál do bytu, když jsme u té metafory, pokud není vyzván. Je nějaké téma, o kterém mluvíš, řekněme, aspoň na kraji kuchyně? Je nějaké téma, které tě zastaví a přece jenom ho trošku poodkryješ, které tě baví? Já myslím, že skoro všechny témata se dostanou do kuchyně. Jde o to, jako kdo v té kuchyni asi je. Dobře. Ale většinou jsem tam sám. A je ti tam dobře, když jsi tam sám v té kuchyni? To je těžká otázka, většinou jo. Ne, to není nic špatného. Myslím, že je důležitý občas být v kuchyni sám. Jsme stále v metafoře samozřejmě. Ale ty nejsi u tebe doma v kuchyni sám. To by tam teď běhají dvě děti, viď? Mě tam běhají dvě děti a naštěstí tam běhají žena. Takže to je veselý. Pokud posluchači nevědí, tak mám Tondu, to moje půl roku a Matilde budou tři za chvilku. Tak já myslím, že všichni jsme to trošku zaregistrovali, protože jsi takový ten pozdní tatínek. Ano. Tak já jdu k vám teď do kuchyně, můžu? No, pojď. A co se děje u Marka Taclíka v srdci v kuchyni, když tam běhají ty děti? Co se všechno změnilo jejich příchodem do tvé kuchyně? Asi teda vlastně úplně všechno. Konkrétně v kuchyni teď už nemetaforicky, jako to vařím furt dál. Ty vaříš, ty si kuchyň. Jo, vařím. No tak vidíš, a to jsem třeba o tobě nevěděla. No, ale zase jako o vaření si nechci povídat, ale vařím už dlouho, teďka to není ani tak pestrý, protože musím přemýšlet o tom, co Matilda sní, Tonda zatím jako furt pije mlíko a nějaký kašičky vařím dost. Včera naposled jsme se medlabali dýnina, tak jsem z toho udělal dýninovou polívku. Ale nechceš se bavit o vaření? Tak co ještě ty děti já to spustili? No, ne, já nechci vaření, já chci ty děti, to je. Když já, no, to bys musel se zeptat nějak konkrétně. Já takový to, jako je to obrovská radost a takový ty, co to říkají všichni rodiče, to se mi úplně nechce, ale je to nechce, obrovská radost. Nechce, anebo to tak je? No, nechci se mi to říkat, ale mě to změnilo, tak dali mi řád, který jsem vůbec neměl předtím. Asi to, co se týče rozumu, je lepší, že mám takhle později, aby tatínek nebyl moc doma. A pak když běhám s tou Matildou takhle v roušce po parcích, tak cítím, že by potřebovala mladšího tatínka a trošku jim nestačím. Jsi ochoten pro to něco dělat, abys třeba stačil těm dětem? Nějakou změnu zásadní v životě? No, zatím, no měl bych trošku, no. Budu muset, jinak ty dvě děti nezvládnu. Teď, když přišel na svět Toník, tak to se to trošku zastavilo všechno z jiných důvodů. Ale ty sám si třeba byl teda i ochoten pozastavit práci, když přišla Matilda na svět? Já jsem nebyl, když přišla Matilda, tak jsem vlastně ještě tak dojížděla práce, kterou já už jsem měl domluvenou. A vlastně jsem tak nějak přemýšlel, že si tu práci uberu, abych mohl být s dětma doma. A on se to, a Tonda se narodil v únoru a hned v březnu jsme přestali hrát, takže ono se to tak ubralo nějak samo. Zní to blbě, ale na jaře jsem byl vlastně rád, že jsem vůbec mě to práce nechyběla. Teď po druhé už je to trošku těžší, páč ty děti taky musí něco jíst, ale furt to zastavení, stejně bych byl víc doma. Dobře, chtěl jsi konkrétní otázku k dětem, tak já jí mám, co všechno si jako Marek nečekal. Jako buď u pocitu, nebo u toho, co vyžadují ty děti, cokoliv, co si prostě vůbec nečekal, i když ti o tom třeba všichni vyprávěli. Ježiš, no asi úplně všechno. Já to musím nějak shrnout.
Trošku jsem si myslel, že to, že budu jako fantastický otec a já jsem úplně zaražený, jak často jsem bezradný a vůbec jako, a přitom to jsou situace, byly vychovány miliardy dětí, už by to všichni jako měli znát, stačí se zeptat a jako nějak zjišťuju, že to si stejně na to člověk musí přijít sám, i když to všichni, jak si říkala, říkají. Takže nejvíc mě zaskočilo ta bezradnost, která je třeba 10x denně. Je to ta nejtěžší role, být táta? To asi ne, jako je to těžký v tom, jako je to těžký, ale nejtěžší asi ne. Ono to je tak ruto, když to má v sobě tak všechno, jako, že ti přiběde do života ten neustálý strach a obava, což je něco jiného, než takový ten strach, že ti ujede tramvaj, nebo že ti něco přijede, tohle je opravdu strach o dítě, že jo, to je asi to největší. Pak, no, taková ta bezpodmínečná láska, zase na druhou stranu, abych vyvážil. Takže se to vyvažuje s jedný krásný na druhou stranu. Takže je to vlastně strašně zajímavý, ale to je to, co říkají všichni rodiče, proto jsem o tom nechtěl mluvit, protože se jako to říká každý. Já myslím, že to je krásný, že to člověk totiž dotýká, že jako herec si přece se dotkl spousty pocitů a věcí, ale tohle jsou možná dvě emoce, které se prostě nedaly předtím pocítit. Ne? Nebo ne. Ano, oprav mě, třeba to pocítil při hraní. Ne. A to jsem hrál třeba ve filmu Martina Minuše Otce tří dětí a vlastně jsem tam všechny ty... Já jsem to asi nakonec i zahrál, protože mi maminky věřil, že hraju otce a obávám se, že teďka bych to zahrál mnohem hůř, protože o co jde. Jo, myslím, že to je velmi přesný, já rozumím. Rozumím našemu dnešnímu hostu, kterým je Marek Taclík, dvojnásobný táta, ale budeme mluvit i o něčem jiném na dvojce, to je jasné. Jak jinak než o dětech, když mu takhle dvě krásně vpluly do života. Jsou děti terapie, Marku? V každém případě. Pokud se člověk chce o sobě něco dozvědět, že, tak... Takže já často vždycky, když tam se nějak zrcadlím někde v nějakém záchvatu vzteku, vidím sebe, tak používám tu větu, kterou používali úplně, kdy se mý rodiče nebo prarodiče skutečně ptali, tak já tomu mám s takovým odstupem, po kom ty seš. Poznáváš se v někom víc z těch dvou dětí? Uvidíme. Já myslím, zatím samozřejmě v Matildě jsou tři, takže už tam jako, že už se tak jako vyklubává. A Tonda samozřejmě, který jenom krásně kouká na Cvěta žvrtla, tak tam vypadá teda jako Vlasta Burian, tak nevím. Tak teď mě to vidíš, evokuje otázku, a kdy jsi vzteklý jako Matilda, to třeba jsme pochopili, že říkáš, tam se vidím. A jsi někdy, že jen tak šťastně koukáš na svět a žouváš očima? Znáš takový pocit? Znám takový pocit, to dělám velice často, moc lidí mě u toho nevidí a máme ho i s Matildou. A tam se taky, třeba Matilda strašně ráda jezdí vlakem, tak si sedneme do vlaku a tam oba jako mlčíme a koukáme a to je taky Taclík. Od toho je jenom krůček k seriálové roli v Terapii. Pořád patří mezi tvé nejoblíbenější role, jaké jsi kdy dělal, nebo nejzajímavější? Jo, 100%. S čím ses ty tam jako přišel? Ty jsi byl ke Karlu Rodenovi do seriálu. Já jsem tam... Porucha, ono se to... Tak já to asi už můžu říct, nebo už to běželo dávno. Člověk po havárii má krátkodobou ztrátu paměti vlastně a žena ho tam přivede, aby ho terapeut nějak dal dohromady. Jsou psychicky zrucený, ale nakonec se zjistí, že vlastně hlavní problém je rodina a nevěra a najde se mnou tý zkustovky milenek. A je to vlastně, protože to napsal HBO, dala poprvé možnost to, aby jsme si to napsali sami jako Češi, takže to napsal Petr Zelenka a vlastně s svým stylem s vážné terapeutické věci to jako samozřejmě přináší spoustu komických situací. A práce s Petrem byla vynikající. Teda opravdu se mi líbil ten scénář, práce s Petrem Zelenkou, takže proto to považuji s Karlem Rodenem, takže proto to považuji za jednu top mých prací. I to, kam ses jako člověk musel třeba v sobě dostat? Bylo to i řekněme, jako nejhlubší třeba ponor herecký? Nebo to si zažil i jinde třeba? To jsem zažil jinde. Tady je to vlastně jako... Když na nějakou práci vlastně považuji za dobrou, tak vlastně to znamená, že na ní i jako, že na ní můžu vzpomínat. Že to není žádný trauma, kvůli kterým bych potřeboval terapii. Ještě jsem to neviděl, protože se na sebe nemůžu dívat, ale jako vzpomínám na to jako opravdu dobrá práce. Vážně jsi nikdy nic za sebou neviděl? Jo, viděl. Že se nemůžeš na sebe dívat. Já dřív jsem viděl všechno, teď už je to tak, ne všechno jsem viděl.
Tam je ale přece jenom asi největší kvantum textu, jak kde pro televizní práci. To možná tohle... nějaké divadlo si zadá. No, tohle bylo bohužel nejtěžší v divadle, když je takový, tak se to člověk učí 2 měsíce a já nejsem moc schopný se naučit text sám doma. Já v divadle to prostě, k tomu mám zkoušky. A jsou herci, kteří se to doma jako na první čtenou umí celý text, tak to mě by se v životě nikdy nepovedlo. A tady se třeba ten 20-minutový díl byl záběr, který, kde se tylo celý v kuse, třeba 10 minut mám, prostě 10 stránek v kuse. A takže to bylo náročné, ale ta moje postava tam má takový notýsek, protože má krátkodobou ztrátu paměti, jak se musí všechno zapisovat. Tak samozřejmě ten notýsek byl plný textový. Si člověk na to podívá, všimne se, já furt v tom tisku listuju. Aby se náhodou nezapomněl. A zase na druhou stranu, když už se to jako naučím, pak na tom place s tím, tak já už to pak už to můžu mít celý den klidně takhle v kuse. No. Taky něco, co ty bys rád vytlačil, nebo se ti to i povedlo? Ne, zatím... Takže co bych rád zapomněl, jako co je třeba nepříjemný? No já nevím, cokoliv. Já asi bych, asi nic takového neexistuje a pokud jo, tak jsem to zapomněl. Velmi dobrá odpověď. A potřeboval jsi někdy ty sám terapii? No, já na žádný jsem nebyl, ale nemůžu vyloučit, že ji potřebuju. Myslíš teď aktuálně při těch dětech? Teďka asi ne, ale určitě bys jako každý, asi, já nebyl jsem na terapii. Bylo ale, takové období. Ale tak jako jsem... Bylo takové období a možná i bude, nevím, tak ta terapie zase nemusí mít člověk nic vážného, aby neštěvoval, nebyl jsem. Uh-huh. A máš pocit, že ses někdy dotkl dna? Tohle asi jo, asi jsem určitě takový pocit někdy, jako že jsem na dně byl, měl, ale ty dna jsou tak různý a jak říkám, každý dno má ještě svůj sklep, takže jestli jsem byl úplně dole, to nevím. Ani to asi nechci zjišťovat. Ne, to nechci, to opravdu... Asi když mluvím 20, tak jsem chtěl poznat všechno, teď už rozhodně. Je to pro herce jako tvořivější, myslím pro tebe, tvůj názor, jestli je to tvořivější, řekněme, pohybovat se okolo dna a sklepa, anebo teď se třeba cítíš, když jsi spokojenější a naplněnější, jak s tebe mám pocit, cítím, je to pro tu tvorbu jako lepší? Bejvá to tak, ale nemyslím, že je to nezbytně nutný. Co myslíš, bejvá to bejt tak? Bejt na dně, aby člověk tvořil, nebo jako... být hladovej, nebo není to, jako bývá to často, že se že jako tvořivý prostředí, ale každý to má jinak a nemyslím, že je to nezbytně nutné. Jak to máš ty, víš, jestli jako to potřebuješ a si naopak teď cítíš, že se třeba otvíráš jiným tématům, jiným hrám, jestli tě často, třeba uvidíme v něčem jiným. I třeba já se hodně často potápím, takže pracuju ze dna, ale myslím, že se dá pracovat i z hladiny. Když jsme u toho dna, tak se mi evokuje ještě jedna moc kvalitní věc, kterou si dělal. Ostatně ty vůbec děláš takové kvalitní věci a to je Dukla. Tak tam se dotkl dna, ne? Teď myslím i, myslím to opravdu fyzicky. Tam dna, já jsem byl v tom sklepě, páč doly jsou hluboko. No, na to vlastně trošku vzpomínám nerad. Nerad? Já vlastně myslela, že rád jako herec, že ses dostal do zvláštního prostředí. Já jsem rád, že se to povedlo, já úplně jsem... To byla taková těžká rola, ten člověk tam řekne 3 věci o fotbale, úplně normálně v dobrý náladě, když jde z práce, to jsem ještě dělal dobře. A pak je vlastně celý ty 2 díly toho rodinného filmu, jednak na něj spadne, že má pozávalový traumatický stav, trpí fobii, do toho tam hoří a jeho syn zachraňuje rodinu, je celou dobu je psychicky excitovaný. A tohle udržet, aby to nevypadalo, že to je nějaký šílenec a bylo těžký. Hradský. Nemyslím si, že jsem to úplně dal, ale tak jako, tak proto na to... Tak já myslím, že ty jsi nějak jako nevěříš, vej, ty se tak pořád jako si já říkáš, si nevěřím furt. Tak je to možný, když ty děláš tak dobrý věci a dobře a nabízejí ti další práci, to by ti asi nenabídli. No, tak teďka mi nic nabízí nikdo, ale no, jo, tak není to úplná nedůvěra, jako že bych, protože sebevědomí je potřeba, to by člověk jako nevzal hlavní roli, nevylez na jeviště, ale tak já spíš pochybuju zpětně, než že bych, když jsem to točil, že bych si říkal, já ježiš, to nedám, to vlastně se naopak chovám suverénně, jdu všem na nervy. No a vidíš, že proto se měli na tu Duklu tak hezké reakce i vlastně od horníků, od lidí, kteří to prostředí znají, to je největší pochvala. Tohle bylo super. Do dneška mi píše jeden horník,
casting zavířoval pravidelně, každý týden. Poslal mi Kamenec dolů, protože jsme spolu točili, strávili jsme týden tam. Dostal jsem od Horníku teda spoustu jako zpráv, jak na sociálních sítích, tak na mobil, který některý měli. To bylo opravdu, to bylo hodně příjemné. Já myslím, že je to úplně největší odměna. Tam je hrozně, mě zaujalo jako tvojí kolegyně něco, co jsem já nikdy nezažila. Že jste točili třeba 12 hodin tam dole, ale že jste ani nevyjeli jako nahoru. Když jsme zvyklí, že jdeš někam do herecké místnosti, do karavanu a tak dále. A vy jste byli celou dobu tam? Někdy jo, protože ten čas toho, než vyfárat celý ten, protože jsme třeba sfárali a pak když ještě 40 minut někam ve tmě, každý měl svůj baterku a ve tmě v bahně, protože to byl opravdu starý jako kamenej, nebyl to kamenej důl u Rakovníka, a takže to bylo, a takže ty jdeš prostě ještě strašnou dobu na ten plác a když by byla ta polovní pauza třeba, to je jediná pauza, že tak na oběd, která byla, ale byla tam dole. Prostě nemůžeš jít zase 40 minut prostě nahoru a zpátky. No, člověk někam do bahna a dostal takhle kastubule, tam se najet a tam pokračuje, takže 12 hodin dole. Kolik vás tam třeba bylo naraz na tom prostoru? Ten štáb? Štáb, no, tak 30, 40, ne všichni svárali dolů, no, to prostě tak, ale bylo vlastně skoro všichni kostýmy, výtvarnice, Štvková. Tam nikdy nesfárala, protože měla klaustrofobii. No teď se na to chci zeptat, že to musí být snad podmínka podepsání smlouvy, jestli nemáte klaustrofobii. No ale tak v kostýmní výtvarnice dělá kostýmy nahoře, všechny oblíkla, všechno si zkontrolovala a na place už byly její asistentky, ale tak samozřejmě člověk, který má klaustrofobii, by takovou práci nemohl dělat. No, dobře, ale tak ty si můžeš myslet, že ji nemáš, protože takovou zkušenost nemáš. No a pak tam přijedeš, řeknou ti, teď tady budeš 12 hodin a najednou ta hlava, ta psychika přece může něco udělat. Nic takového se mi nestalo. Určitě to bylo nepříjemný. Určitě to bylo víc únavný než kdekoliv jinde. Vždycky jsem, když jsem přišel když jsem někdo dotočil, měl jsem úplně rudý oči, bylo to jako, když člověk stráví 12 hodin v bazénu. Ty jsi strávil někdy 12 hodin v bazénu? Ne. Jo, možná, že jo, když jsem byl malej. Tak já mi se jako nakoupám. Já tě rozumím, z chloru. že k té únavě normálně pracovní přijde ještě taková ta z koupaliště. Že je tam vlhko, jsi dole, je to prostě... No, ale jinak jako byl tam mnoho lidí mělo problém chodit na záchod, jo, protože prostě takové... No, promiň, ale no, to jak jste to řešil? Musíš dál do chodby, tak když jdeš čůrat, tak musíš dál do chodbičky někde prostě a tam tady v tomhle tom kamenu dole tak potok, jako takový potůček, že podzemní vody, čuráš se do podzemní vody, nesmí si jako o 2 metry někde po směru někdo mají ruce v té vodě, což se párkrát stalo. Jejda. No a musíš někam, víš, že to teče někam, kde si v tom nebude nikdo nic mít. Pak je velká potřeba, k tomu tam dali takový prkno a s prkínkem a na tom se nikomu moc nechtělo. To dokonce nebylo ani moc daleko, takže... Ovládneš své potřeby radši. No, ale já byl první, kdo tam byl, protože bylo basa piva za to, kdo si na to první sedne. Marku, musím říct... Ale já byl jediný, který tam byl furt. Musím říct, můj milý, k našemu úvodnímu, k té metafoře, jo? Že pozveš do chodbičky a někdy můžeme i do kuchyně, no, že půjdeme na toaletu. Já když už někoho pustím do kuchyně, tak pak už má k dispozici celý byt. Nádherná metafora. Sedíme dnes přímo v epicentru dění Marka Taclíka. Povídáme se s Markem Taclíkem o jeho televizní práci, o těch jeho srdcovkách, jako je třeba Dukla 61 nebo Terapie například. Ale máš něco podobného i v divadle? Ty jsi vlastně, tvoje srdce patří divadlu už od svých počátků, kde jsi začínal jako kulisák, tak co máš takového na repertoáru? Mé srdce patří i divadlu, je to pravda, no mám, tam jsou tak třeba, začnu tím, vlastně mojí první velkou úspěšnou roli, což byl Osiřelý západ v Činoherním klubu a to hrajeme 19. sezónu. Páne jo. Teďka nevím, jestli jsem to nepřehnal. Tohle by byla 19. sezóna, jestli budeme letos hrát ještě, tak myslím v této sezóně, tak to bude 19. sezóna, kdy hrá Osiřelý západ, já mám si z toho srandu. Tak to je jedna věc, pak vlastně další věci, které jsme dělali s Ondřejem Sokolem, Činoherním klubu. Velká srdcovka byl pan Polštář, to už se nehraje.
a nebo ujetá ruka. Takže to jsou tak, no, mám. A mám vyjmenovat těch, no? Ne, nemusíš, tě nechala domluvit. Ne, já jsem jenom jako se smívala a přemýšlela jsem, jestli budeš třeba jmenovat i takovou věc. To mě teda hrozně bavilo. Co ti říká Prakota? Prakota, to je režijní, to je jedna z nejlepších režijních trojic a vlastně jediná trojice v českém divadle. Ano. A je to moje první a poslední režie. Ano, Prachař, Taclík, Kolečko, Prakota, rozluštila jsem to dobře. No, výborně. No, tak já mohla jsem to skoro zapomněla, tu zkratku. Ano, to byla taková akce v La Fabrice oproti všem těm jmenovaným činoherním klubům. To tě musím poupravit, trošku, promiň, to byla v Rubínu, jsme to začali. Už se to přesunulo pro velký zájem do La Fabriky. A pořád se to hraje? Pořád se to hraje. Mm-hmm. Už ani nevím kolik let, asi 8, nevím teďka. Mm-hmm. My jsme neřekli název, že jo, toho. To jsme ještě se k tomu. Já to nechám na tobě, protože já to totiž, mně se to špatně vyslovuje. Dobře, Federer Nadal se to jmenuje. Ano. A má to podtitul Moje činy, může soudit jedině jestřábí oko. Ale takhle už z toho mám pocit, že to je taková velká ujetina. Ano, to je velká ujetina, to je prostě... My jsme si mysleli, to jsme si tak jako, mě když to nabízel Prachař s Kolečkem, mě to nabídli a jakože s to budeme režírovat sami, jak já, mě se do toho nechtělo, já byl takový velký umělec z divadla, si říkal, ježiš, nějaký underground v Rubínu a ještě si to budeme režírovat sami, to už se mi vůbec nechtělo. A nakonec to, z toho byla spolupráce, že ještě jsme pak spolu dělali 50, ještě jsem druhou velkou. A možná ještě nějaká spolupráce bude, to nakonec to se vídáme rádi. Chápu z názvu, že to je o tenise. No, je to o tenise, ale vlastně... Nebo v prostředí tenisu. Je to v prostředí tenisu, je to vlastně... Já jsem raketu, ještě ke všemu při premiéře, jsem říkal pálku, jsem v životě nedržel v ruce. To jako veslo a pádlo, víš? No, veslo a pádlo, pálka, raketa. A, takže já tu pálku držím jako prasekost, ale... Ten původně, když si jako Prachař přišel s tím nápadem, že vlastně by ho zajímalo, co si ty sportovci, on to měl být původně snad střídačka hokejová, jo? Co jim jde v tu hlavou, ale protože hokejová střídačka, to je moc herců, takže nakonec to skončilo u tenise, je to taková nadsázka, no, je to je to hodně velká tenisová nadsázka. A psal to předpokládám Petr Kolečko. Psal to Petr Kolečko s Jakubem Prachařem a já jsem to dotvořil. Uh-huh. Když moje činy může soudit jedině jestřábí oko, kdo může soudit tvoje činy? Taky jestřábí oko. A kdo soudí tvoje činy? Máš nějakého moje činy... soudce svých činů? No já, každý má soudce svých činů, ale... Ne, to tvoje žena, tvoje... Ne, rodiče, tak... Tvoje svědomí. Já myslím, že to je takový to oko nad náma. Mhm. To je takový to vele jestřábí oko. Mhm, souhlasím. Tenis není asi úplně tvoje parketa? Jako nehraju ho, neznamená, že mě nezajímá, jako já se rád koukám na ten. No tak taky ten pasivní koukač, ano, těch nás je hodně, ale jsi aktivní v nějakém sportu, fotbal? Už nejsem aktivní, rád jsem hlával, jsem kopyto, ale ten stav, takže aktivně akorát ještě kolo a to, co mám nejradši a taky stále aktivně od malička lyže, sjezdové lyžování. Ty jsi tam někde vyrůstal v tom kraji? Já jsem z Krušných hor a z Chlumce, což je na úpatí a kousek od Chlumce je Telnice, kde je ský areál, kde můj strejda učil lyžování, lékař, takhle, takže mě tam jako boudičko. Já jsem tam v podstatě vyrostl na té sjezdovce. V kolika ses postavil poprvé na lyže? Myslím, že ve 4. Takže to čeká Matildu co nejdřív. Matildu to čeká, už může, teďka se to nějak uspíšilo, dneska u děcka se v jednu, ale myslím, že nevím, jak to vůbec letos bude, možná už letos, ale tak v těch 4 asi taky. Mm-hmm. Umíš si představit, že bys jí to učil? Myslíš, že jsi třeba trpělivý na tohle? Tak já to asi budu trošku učit, ale určitě v dnešní době, kdy už jsou zkušení jako instruktoři lyžování a umějí to s těma dětma, jsou nějaké metodiky a přece jenom bych nerad, aby jezdila s Mikem jako já. A... No, tak určitě byl jiný můj instruktor nějaký. Aby si taky člověk zbavil na chvilku a zaležoval si. Říká Marek Taclík, ta dvojce. No my už máme tak malinkou chvilku, Marku, že ještě budeš muset někdy přijít, protože kolem tebe je toho spousta zajímavého. Teď tě asi nejčastěji vídáme v reklamě.
Na co ty bys mohl být chodící reklama, takzvaně? Je něco? Na co já bych mohl být chodící reklama? No, já na cokoliv, kdo mi zaplatí. A... tak jsem to nemyslela. Víš, znáš to někdo? Něco máme v sobě tak šťavnatýho, že jako na to můžeme být někdo třeba rád jí a je chodící reklama na jídlo. Víš co? Nebo aha, no já jsem chodící reklama na jídlo určitě. Jo. No, ale tu mě žena prosila, jestli, protože teďka je ta nemoc a ty obézní lidi jsou rizikový faktor, jestli bych nezubnul. Tak možná bylo chodící reklama na sport. Nebo na dietu. Po druhý. Na dietu. A tak seš ochoten se nějak teda omezit? Chceš, třeba začneš hubnout a příště nám přijdeš říct, jak Marek tak slík zhubnul? No, slíbil jsem ženě, že do Vánoc chodím 7 kilo, ale to nechce, to takhle zazní v rádiu, každý se bude koukat, jestli jsem schodil. No právě, a to je motivace. To jsem asi neměla říkat. No teď už, to došlo. Už. Ježiš, ty jsi mě, protože mě nenapadla žádná chodící reklama, tak já se přiznám do tyhle věci do rádia. A vidíš, a já jsem si myslela, že mi řekneš třeba na pivo. Ježíš, to mě nenapadlo, já jsem to, no, ale já jsem chodící reklama no, na pivo. A to zase tím musím poradit já, jo, no. Že ti chutná pivo. No ježíš, jak to, že to je to jediná věc, na co já mluví chodící reklama. Že ty jsi vyrůstal u pípy, ne? Vyrůstal, ano, můj dědeček byl hospodský, já jsem už v pěti běhal kolem, no. No, takže ty máš na to nárok být reklama na pivo. A pivo mám rád. Dobře, tak já ti moc děkuju, že jsi nás vzal k sobě na procházku. Byli jsme, myslím, docela daleko u Marka Taclíka. Přeju ti jedno dobré zdravé pivo, zdravé děti a šťastný vztah se ženou. Děkuju, že jsi byl naším hostem. Děkuju moc, Terezo, bylo to moc hezký. Děkuju, naším hostem byl Marek Taclík, hezký den. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.